mě vážně nebavilo, jenom se tak flákat. S kámošema na sídlišti trestný činy páchat. Rozhodl jsem se pro tenhle svět vážně něco udělat. Nastoupil jsem u termitu kolejnice svařovat. Je to práce zajímavá pro pořádný chlapy, daj se tady vydělat vážně těžký prachy. Na kolejích někdy bývá hodně drsná mela, svaly v křeči napnutý, upocený těla. Vlaky jezdí jenom málo, nálada je skvělá a my vám teď ukážeme, jak se to dělá. Slyšiš, všechno máme high-tech, svařujeme metodou z voz nebo rautek a vozík si naložíme fůru těžkých krámů. Už jsem skoro vyčerpaný, ale držím klavu. Nejdříve je potřeba uli řádně vyrovnat a beru tam 10 týdnů, chci si záda narovnat. Pak už makám v jednom tahu, abych plnil normy, proto dnes už po 12. nasazuju formy. 10 svárů, 20 svárů, je to málo, Pepo, teď mi přijď se sebe, aby zazvil rekord. Nasadím kotlí zdávku a zapálím plamen. Od rána jsem nejet nebyl, v ledvinách mám kámen. Pozoruju kolejnici, jestli je dost nudá. Trvá to tak 7 minut a je to dost nuda. Teď zapálím v kotli dávku a hned přijde odpich. Nateklo to kam to mělo, no to jsem si oddych. Když to trochu vychladne, odřízneme strusku. Zalomíme kuráky a nasadíme brusku. Jiskry lítaj všude kolem, občas něco zahoří. Většinou to uhasíme, vždyť se to tu nezboří. Lidi občas nadávají a nechtějí makat. Já už ale v životě nechci dále tápat. Tak to všechno pozoruju a dělám si názor. Náměstí a ředitele beru sobě za vzor. Nepiju a nefetuju, práce to je pro mě cnost. Dělám 20 svárů denně, buduju si budoucnost. Předpisy a OP16 snažím se vždy dodržet. Ono se to ale nedá v tomhle tempu vydržet. Už to dlouho nevydrží a to jsem dost tvrdej. Bejt svářečem u termitu není žádná prdel. No tak to asi je vrchol všeho.